OK, takže na zdraví, já jsem Michal 14 a tentokrát vás vítám u mýho takového speciálního 10. jubilejního dílu ze hry The Walking Dead New Frontier. Každopádně, jak už jsem řekl, tady tenhle díl z té hry je už 10. Nemůžu tomu uvěřit, je to tak strašně rychlý a strašně rychle se mi podařilo se dostat do téhle pozice. Každopádně v dnešním videu máme v plánu dohrát 4. epizodu. Vůbec netuším, jak to bude probíhat. Vůbec nemám tušení, jak vlastně bude končit 4. epizoda. Vůbec nemám tušení vlastně, jak bude končit tady tenhle celá hra. Protože když na tím teďka tak přemýšlím, tak já fakt nevím. Tady většinou Walking Dead má ty konce takový jakože mindfuck. A totálně, že jste z toho v prdeli, nebo že se třeba rozbrečíte. Takže docela mě i překvapuje, nebo docela mě i zajímá, jak to vlastně dopadne tadyhle s tou hrou, jakože s The Walking Dead New Frontier. Každopádně já už to teda tady nebudu zdržovat, já si myslím, že bychom se do toho mohli rovnou vrhnout, protože minule jsme skončili v celkem zajímavý části hry. No a každopádně jdeme teda rovnou do toho, dámy a pánové. Dáme pokračovat. Minule jsme totiž měli takový těžký rozhodnutí, kdy jsme se měli rozhodnout, jestli zabijeme doktora, nebo pomůžeme Clementince najít AJ. Já jsem dal, že zabijeme, ne, blbost, takhle. No vlastně zabijeme doktora, tím pomůžeme Clementince vlastně se dostat dál, a nebo odmítneme vlastně tu jeho žádost, což jsem udělal já. Odmítl jsem tím pádem i Clementinku. S tím, že jenom doufáme, že AJ najdeme jako nějak, já vám to musím ještě říct. AJ doufáme, že najdeme ještě někdy potom. A nejhorší na tom je, že tady tohle rozhodnutí bylo opravdu těžký, takže netuším, jak se to bude dál rozvíjet, netuším prostě co dál. Nejhorší na tom bylo, že ti lidi, kteří se rozhodli toho doktora jako zabít, tak vlastně ten doktor byl ten Lingard, nebo jak se jmenoval, byl vlastně dobrý kamera toho Davida, takže kdyby jsme to dozvěděl David, tak si myslím, že by to nebylo úplně příjemný. Taky si myslím, že to je vlastně jeden z těch 4 lidí, kteří tady vlastně vládli tomu táboru. Protože když zabijeme vlastně jednoho z těch 4, tak si myslím, že se něco určitě stane. A já nevím, třeba to bude mít následky na další díly, netuším, vůbec netuším, já vůbec nevím vlastně, co tyhle hry mám čekat nakonec, ale myslím si, že už můžeme jít rovnou do toho, dámy a pánové. Minule jsme skončili tady, máme tu Eivu, máme tady skoro všechny. No a máme je tady teda všechny zpátky. To je super náhodou. Kate's lying down in the other room for a bit. Okay. So you got the guns, huh? To většinou bývají takový ty poslední slova, no. One for you and one for you. To je perfektní. To je perfektní, teďka jsme vybavení totálně. No, I've already got one. A doufáme, že už prostě jakoby na nás wouldn't hurt to have another. Další lidi nezautočí. A pokud jo, tak se budeme bránit, protože my to dokážeme tady tohle. We went to see Dr. Lingard. Lingard, přesně tak, jak jsem říkal. I'm kind of surprised he was sober. It's gotta be a stressful job. Potřebuje pomoc. Byl mimo, kámo, řekneme, že byl mimo, totálně mimo. He was definitely not 100% there. That's for sure. Sounds about right. Tak jo, teďka už tady řešíme takový ty každodenní situace pomaly. Okay. Okay. Nejhorší na tom je, že my tady tenhle ten Walking Dead bereme tak, že už nám ti mrtví nepřijdou jako ten problém, spíš nám přijde problém jako, že ti živí. Ti normální lidi, kteří tady jsou, ti přeživší nám přijdou jako ten největší problém, takže to je vlastně tak, no. And there's no going anywhere with those things blocking our exit. They like me, that has to help somehow. Just because they like you, doesn't mean they're gonna like the rest of us. We're sitting ducks up here. We can't just wait around here to get shot, that's for damn sure. Hey, we can do this. Yeah. We've gotten out of tougher jams before, haven't we? I mean, sure. But this is different. We can't just cut and run, not with the herd out there. No tak to ne úplně, no. We're fucking stuck in Richmond. A to je na tom to nejhorší, no. Joan and her people are going to be at the square, right? We need to bring the fight to them. We go after Joan, our problems are solved. Great. Mm-hmm. So, how do we do that? It's a good question.
Jo, když je na tom, že vlastně ona má tolik lidí, že oni jsou vlastně s ní. From us and from anybody in Richmond who doesn't agree with what she's doing. We move in fast, guns blazing, and we take her out. Couple of bullets, problem solved. After we take Joan out, we're gonna need some way out of this mess. I don't know about the rest of you, but I'm not much of a runner. We've got a truck, a big one, that we used to use for Walker defense. It's a little busted up, but it's way better than nothing. People are gonna be patrolling these streets looking for us. How far away is this truck? I'll show you. We've been expanding, pushing out further, making the safe zone even bigger. Can't promise you they've cleared all the walkers yet, but that's where the truck's parked. I could spit and hit it. We steal that thing, nothing will be able to stop us. Steal what? Hey. Okay, that is okay. Javi, is that blood on your shirt? You said it wasn't that bad. It isn't. How the hell did this happen? To je v pohodě. Oh, you're bleeding right through that bandage. Řekneme, pobudali mě. As soon as you got in. Things went a little sideways at the end. Gabe got in the way. A guard came after me and he stabbed me in the shoulder. I thought you guys were gonna be careful out there. Hey, don't worry about it. It is what it is. I thought you knew what you were doing. You're still alive, aren't you? Eleanor, can you take a look at this? As long as he keeps it clean, it should be okay. Would you guys stop making such a big deal about it? It happened. It's over. Move on already. No, I'm just trying to make sure he's okay, Gabe. What we need to be talking about is the plan. Oh, I have a bunch of ideas. I want to be the one to go after Dad. Just give me a gun and I'll do whatever. I know the town. I know what Dad's gonna be thinking. Hey, slow down, would you? You're getting way ahead of yourself. Who's to say you're even coming along, kid? Are you fucking kidding me? Ugh, this is bullshit! I'm not staying behind. Gabe, take a breath. He's my dad. I'm going. It's going to be dangerous out there, and I don't want anyone else getting hurt. If we get to save Dad, then getting hurt is worth it. It's worth dying for. This is more important to me than anyone else. You're out of control, Gabe. First the shit at the armory, now this? How am I supposed to trust you to do anything? How are any of us? Nobody here is gonna let you be a martyr, Gabe. Your life is precious. Life is precious? Then how come you shot Conrad, huh? Back in the tunnel, when he came after us, he tried to bargain with you. But you thought killing him would be easier. I saved your life too, in case you didn't remember that part. So what? You shot him. You killed him. What the fuck, Javi? Is he telling the truth? You murdered my friend? What the fuck did you do that for? You looked me in the eyes, man. You let me think the walkers had killed him. You were just fucking lying this whole time? You weren't there, okay? You don't know what went down in that tunnel. Exactly. You killed the one guy whose side of it I want to hear. And then you both covered for him. It was a shitty situation, okay? Oh, I bet it was. Looks like you're a pretty fucking dangerous person to be around, Javi. First you kill my friend, then you get me and my friends on Joan's shit list? I think you need to give us some space, Javi. Fuck that. I don't want to see you ever again. Ты красавец. Maybe I'd be better off with Joan. At least I know she wants to stab me in the back. You get the fuck out and you stay gone, or I can't be held accountable. You feel me? We can take care of ourselves. Hell, we stick around you much longer, you'll probably kill us too. Okay. I'm leaving. I wouldn't want to be around me right now either. We better go get that truck. I'll, get my stuff. Then call you on the walkie when I see things getting started in Square. Jako takhle, toho tripa chápu totálně. Ale kámo, jako nemusel to říkat, nemusel to vůbec říct tady tohle stav. Teďka třeba jsme to totálně posrali a díky tady tomu nám třeba nezachrání vůbec záda někdo a třeba někdo zemřel, nebo já nevím, já cokoliv. Může se stát úplně cokoliv, zase mi to tady neodpovídá, ale prostě tady tohle to nevím, ten Gabe to asi posral v tuhle chvíli.
Myslím si, že to fakt říkat nemusel. Nebylo to vůbec nutný, podstatný, ale prostě... myslím si, že jakože... Nemusel to říkat, bylo to v něho hnusný. Ale tak jestli si myslí, že to musel říct, tak proč ne, jo? Clem, you come with me to get the truck. Gabe and Kate, you guys hang back here. Be ready for anything. I see what's going on. You're punishing me because I told everyone what you did, right? So, nah. I'm going to get the truck. You stay behind and keep watch. You proved your fucking point already, Gabe. Now it's time to grow up and help us. Hey, Gabe. Come on. I need you to watch my back on this one. Yeah. Okay. I guess somebody needs to be a lookout. What? No, pokud myslíš, že to je dobrý nápad, a Kate tady nechat samotnou. Počkej, tak on teda jde nebo nejde, já nevím, ty vole, to celé jakože takový zapletený. Jo, je tady. Ok, já ho nebudu řešit, ty vole, teďka mě přijde nějaký divný. Ale tak jako... This looks like one of the areas Richmond is expanding into. Aha, ok. To bylo celkem zajímavě. Počkej, já se s ním schválně promluvím. Co mi řekne? What do you want, Javi? All quiet out there? Yeah. You don't need to worry about it, okay? Počkej, musí být týmový hráč, abych mu to řekl. I know it sucks sometimes. But you've got to be a team player. It's about thinking of everyone. I get it, okay? Just... quit treating me like a kid all the time. Tak jo, když myslíš. Podíváme se tady semka. Já vůbec nevím, jestli tady vůbec něco jako bude takhle vzadu. Ale je to možný, ale nemyslím si, že tady něco bude. Takže jo. Hele, tady je nějaká dodávka. Pravděpodobně patří tomu Badgerovi. Locked. Jak to tam bylo napsané? Muertos would probably rip this old truck apart in seconds. OK. Tady se můžeme podívat dozadu, nevím proč. Třeba to k něčemu bude. Jako bylo by dobrý, když jsme tady tohle to zprovoznili. This thing looks like it moves too slow for an escape. Ale je to pomalý, no. Přesně tak. Ještě můžeme jít semka. Třeba s tímhle s tím bychom něco udělat. For construction once they've cleared this area. OK. Tak jo. Jestli tady vzadu je nebo není? Jo, tadyhle, OK. To vypadá na to, že tam je něco, co by se nám mohlo hodit, takže já to zatím nechám. Ještě se podívám po okolí, protože jsme neviděli úplně všechno. S Clementinko si taky pokecám za chvilku. No a udělám tady, ještě tady něco bylo, takže semka jsem se chtěl podívat. Takový ty vole rapper. Země normálně úplně. Kámo. Nevím kdo. Při kdokoliv. Muertos pushing, and those boards won't hold up. Eminem je ze mě, vole. Ok, tak jo, to by bylo asi jak všechno. Teďka půjdeme teda za Clementinkou. Zkusíme si s ní promluvit o něčem. Uvidíme. What's going on? Thanks. For what? Helping out with Gabe. He's having a rough time. Yeah, we all are. I'm just doing what I can. Let's keep looking for that truck. Tak jo. You got it. Super. Nevím, jestli tady jakože hledáš úplně, že se tady díváš jenom po jednom místě, ale tak to je jedno. To je prostě Walking Dead. Vždycky to musí najít jenom ta hlavní postava. Jo, tam mám to, kámo. To nás to bude stačit. To normálně pojedeme všichni. Všech pět lidí, nebo kolik nás je celkem. Tady si sedneme, dozadu ještě si sedneme. No a pokud někdo třeba střelí do té plynové bomby, vole, tak... Tak jako budeme asi muset doufat, že to vydrží. No, nějak v pohodě. Tak jo,
Jsme tady. Zjistili jsme tady, že tady je ještě něco jiného. A myslím si, že tady toho je i víc, ty vole. Ale tady tohle by se nám mohlo hodit. Tady tohle si myslím, že je super. A pokud by se nám to jakože nějak povedlo zprovoznit, tak by to bylo perfektní. Pokud tam teda nikdo není, což já doufám, že ne. Prsa na 50. Smartass. OK. Aha, tamhle jsou ti lidi. Nějací, takže my se tady skačíme. To není moc dobrý, no. Že pokud nás uvidí. Early risers. Come on, we gotta hurry and finish before more people wake up. What are we gonna do? Nekřič tolik. We can't start the engine. Not without attracting a lot of attention. Aha, to je pravda. Kate, you steer. The rest of us are gonna get back in the truck and push. Proč ne, že jo? Proč ne? Já si myslím, že to je docela dobrý nápad. Budeme tlačit. Mezitím Kate tam bude mít vlastně zařazený na neutrál, ty kokot. A my to pořádně roztlačíme. Aby se nás hlavně nevšimli ti lidi, kteří tam jsou. Tak pojď, pojď do mě. Budeme to tady mačkat pořádně. Znásilníme to kovéčko zase. Protože to jsme prostě my. Já si myslím, že mě za chvilku asi odejde prst nebo něco takového. Snad si nás teda nevšimnou. Ale udělali jsme to. No, myslím si, že tady tohle zase cení. To, že jsme to zvládli. Turns out you needed me after all, huh? I'm just saying, I know you didn't want me to come along. I'm glad you were here, okay? At least you can admit it. Ale nemusel se říkat. Well, it turns out you're pretty useful when you actually follow directions. Don't think those guys will be able to hear the engine all the way over here. I put it in neutral. Couldn't find an ignition key in there. Guess you'll have to hotwire it. Přes dráty, říkáš? No, tak to je naše... To je naše oblíbená věc, přece jenom, tak my jsme přece takový ti gangsta shit, motherfucker. Dobře, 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 pokusíme se. Tak jo, tady je nějaká bedinka. Vypadá to, že by tam mohlo být pár věcí, teda pokud budeme mít to štěstí. Že pojď, Ečko tady zmačknou. Nadhera. Je tam něco? Jo, jsou tady nářadí, které bychom si mohli vzít. Které by se nám mohli hodit. A já jsem tady tam to čekal, já nevím proč. Ale ono, jako, víte co? Ten člověk byl, nebo ten člověk, ten zombík tady fakt byl slyšet. A říkal jsem si, že tady tohle se možná i stane. Nevím, proč už mám takový instinkty, vole, ale jako prostě, nevím. Už jsem z toho měl takový pocit, že by se to mohlo stát. Tak jo. Clem and I will look out for walkers. Okay. Here goes. Tak jo, jdeme na to. Podíváme se tady teda. Bouchneme do toho, dáme to pryč. Musíme to odsadit, jakoby tak trochu vypáčit, když to tak řeknu. Když to není páčení. A máme tady drátky. Wirecutter should help with this. Jako máme jako všechny, jo? Přestřihnout. To bude úplně jedno. Ještě tak přestřihneme teda zatím červený, teda pokud to je to. Je takhle. Že všechny přestřihneme. Potom to musíme připojit k baterii. Zapalovat. Jo, můžeme to tady už normálně vzít. Další už přestřihovat nemusíme. Nadhera. Super. To bychom měli. Já si myslím, že tady tam nás to už moc dlouho nevydrží, dámy a pánové. A my bychom měli pokračovat v naší cestě dál, protože jestli se nedostaneme pryč rychle odsaď, tak si nemyslím, že nám to tady tak moc dlouho vydrží. Každopádně jo, měli bychom si pohnout. Hodně rychle. Pojď, musíme to tady rychle zvládnout. Ještě tady jednu věc musíme takhle spojit. Tak pojď. Kvečko. Ale hele, už to vypadá naděje. Super. Dobrá práce.
Dělá to sice trošinko větší hluk, ale musíme odsud rychle vypadnout, tomu nás zabijou zaživa a to přece nechceme. Už jsou tam normálně i ti lidi. OK. Tak jo. Jako nemyslím si, že jsme byli úplně odhalitelní. Ale je možný, že časem by se to mohlo pokazit a mohlo by se něco stát. Ale já doufám, že ne jedině. Doufám, že to teda všechno bude v pohodě. Přece jenom máme tady tohle auto, vypadá to celkem v pohodě. Myslím si, že to bude v pohodě, jakože? Já bych říkám pro dokola. Ale zdá se to být celkem v pohodě. What now? We wait for Ava to call us on the walkie. So, nothing for us to do but sit and watch the sun come up. Well, I know we've got something important to do. I'm teaching you to play euchre. That's not a real thing. It's a card game. Come on, it's fun. It's nice to be driving around with a couple kids in the back seat again. Really takes you back, doesn't it? Just you and me and Gabe and Mari. You're right. This is nice. If I just close my eyes, we're right back where we were. All of us together. Do what I do. Try to think about the nice stuff. Not everything that happened after. Gotcha. Oh, come on. That's not even a good rule. Still gotcha. Guess he stopped playing it cool with her. In case you haven't noticed, Gabe's got a little crush on Clementine. She likes her. You get it? Well, okay, I sort of am. Kind of amazing, isn't it? That in the middle of all this, they find time to flirt with each other. Guess it just goes to show. You stick two people together, something's going to happen between them. I'm just glad it's the good kind of something this time around. It's so normal, you know? Like, as crazy as things get, as terrible and tragic and just plain stupid, there's nothing more wonderfully ordinary as two kids falling for each other. Not that they're there yet, but to feel something that intensely for another person, kind of like the best drug there is. When I was his age and I liked a girl, I was a fucking wreck. Sweaty palms and stomach aches. Boners behind math books? We knew. Every time, we knew. See? Hell on earth. It's unfair, that's all I'm saying. That they're feeling what they're feeling right now, and when that sun gets a little higher, it's right back to the fight. I just wish he could have had a childhood, you know? I wish I could have given them that. Him and Mari, both. They deserved better than this. Now, you did the best you could, Kate. You kept this family alive as long as you possibly could. It counts for a lot. I hope you know, Javi, having you there with me, right by my side, all this time, that's what made the difference. To je dobře, no? You're so sure of what you're doing all this for. You didn't run away. You could have. I'm here so I can set an example for people. For Gabe especially. Someone to be proud of. Someone who sticks around. I get it. There's no graceful way to say this, so I'm just gonna say it. I know we've had moments, you and I. And they're always a little hot and a little confusing and maybe some of them haven't meant anything at all, but before whatever happens tomorrow happens, I need you to know, whatever this thing is between us, I want to give it a chance. And I know the fact that David is back in our lives now makes this whole thing a little more complicated, but do you feel the same way? I'd really like to know before things get... Takhle, mě nebude vadit, pokud nám dáme, že ano, chci s tebou být, ale docela mě rozrušuje, jestli to bude mít třeba nějaké následky do budoucnosti třeba s Davidem. A pokud jo, tak je to celkem v prdele, protože
to nebude úplně příjemný a Davida se přece znepřátelit nechceme. Ale jako můžeme to říct Kate, já jako nemám s tím problém. Let's go for it. We gotta try, right? Oh my god, really? Really. Ono je fakt z nás totálně úplně, ano. So are we gonna... Okay. Yeah. Shit. We're doing this. You do realize we're gonna have to have a weird conversation with David, right? It's the right way to play this. He already got the sense I was pulling away. I just want to be able to tell him in person. It'll feel better that way. We don't really have to, do we? It's just gonna upset him. Let's hold off a bit, while we can at least. If you don't think it's not gonna come up, you're crazy. But we can try. Javi, it's an execution over here. She's planning to hang David in front of the whole crowd. Cože? You've gotta get over here now. To si děláš prdel? To si děláš srandu? Ty kráso. To vážně?